této chvíli ještě probíhají spekulace, jestli bude Merkelová hlavou nové vlády nebo jestli nebude. Ale i kdyby to nebyla přímo osobně Merkelová. Německo bude řídit stejná parta lidí se stejnou ideologií jako dosud. Stejní aktivisté, stejní sekční šéfové, stejní šéfredaktoři, do těch samých neziskovek budou sypány stejné peníze jako dosud, nebo ještě větší. Antifa bude nadále podporována a všechny trendy budou pokračovat. To znamená cenzura, která bude stále zostřována. Násilí proti politickým oponentům, to se bude stupňovat. Islámská komunita bude nadále posilovat pozice. Budou přicházet další kolonisté. A vedle toho, co se bude dít v Německu, pochopitelně taky poroste tlak na zničení samostatnosti jiných evropských států. Poroste tlak na to, aby jiné evropské státy byly naplněny islámskými imigranty. A je bylo odzbrojeno obyvatelstvo České republiky a dalších států. Poroste tlak na to, aby byly ještě více poškozovány ekonomiky dalších členských států. A aby lidé v těch zemích byli mnohem více závislí, nebo ještě více závislí na milodarech centra. Prostě všechny špatné věci, které Německo prosazovalo, které Merkelová prosazovala a které se děly skrze Evropskou unii, ty všechny věci budou pokračovat a samozřejmě se budou zhoršovat. Rozdíl je snad jenom v tom, že dnes vidíme, že v Německu už existuje určitá opozice a že ji Merkelová nedokázala zadupat do země a nikdyž nasadila úplně všechno, co měla. Ale ke změně poměrů je ještě hodně, hodně daleko. Hlavní otázkou pro naši zemi teď je, co se bude dít, jak se bude nová německá vláda chovat. Dá se předpokládat, že bude pokračovat ve vývozu svých problémů do východních zemí a že proti zemím V4 zahájí v podstatě totální válku, byť to bude válka jinými prostředky. Dá se to předpokládat proto, že v Německu budou vládnout levičáci a levičáci bývají diví. A dá se to také usoudit z dosavadních výpadů zejména proti Polsku a Maďarsku. Co se bude dít u nás, to je samozřejmě těžké předvídat, protože tady je taková černá skříňka, nevíme, jaké budou postoje budoucího premiéra Babiše. Může se totiž dít v podstatě cokoliv a bude hrozně záležet na tom, jak dokáží Babiše kontrolovat další strany, zejména SPD. Babiš může zkusit celou tu situaci ošvejkovat, nebo řekněme ojanošíkovat. To znamená navenek uchovávat dobré vztahy s Bruselem, ale ještě lepší vztahy pěstovat se zeměmi V4 a blokovat ty nejhorší evropské plány, což v tuto chvíli budou plány na společnou evropskou armádu, plány na odzbrojení obyvatel a samozřejmě plány nebo snaha o další prosazování islámu, migrace. To je jedna věc, kterou Babiš může dělat. Ta druhá věc, kterou může dělat, je prostě kolaborovat, to znamená prodat nás za dotace a nějakým způsobem obejít se partnery, jako je SPD a další strany. Jinými slovy, buď se Babiš bude chovat jako protektorátní vláda generála Eliáše, která se snažila tlumit to nejhorší, nebo se bude chovat jako aktivistická vláda Klementa Gottwalda v prvních letech po únoru, to znamená situaci ještě zhoršovat. V obou případech to ale znamená, že náš národ čeká to, co jsem se dlouho zdráhal vyslovit, ale nyní už se tomu slovu neumím vyhnout. Čeká nás totiž odboj. Samozřejmě to bude jiný odboj než odboj první, druhý, třetí. Tak jako v letech této totální války zatím nejezdí po Evropě tankové divize, tak nebude náš odboj znamenat, že se budeme nahánět někde po lesích. Jak to bude vypadat, to zatím ukáže čas. Ale v každém případě, pokud bude Babiš vládnout podle modelu Eliáš, tak bude domácí odboj muset pomáhat vládě s odstraněním nebo s oddálením toho nejhoršího. Pokud se bude Babiš chovat jako Gottwald, pak nezbývá, než usilovat o co nejrychlejší pád vlády. A opět, jako už tolikrát v české historii, bude záležet ne tolik na vládě, jako na obyčejných lidech. Na každém z nás na svém místě, na podnikatelích, účetních, pošťácích, pošťačkách, učitelích, vědcích, akademicích, novinářích, těch rozumnějších samozřejmě, a tak dál, abychom jakýmsi způsobem oddalovali to nejhorší, abychom jakýmsi způsobem udrželi národ při životě a připravovali se na lepší dobu.
Přátelé, držme si palce, kryjme si záda a nikdy, nikdy se nevzdávejme. Děkuji.